jakoby naimprovizoval, vlastně klasický stojan na dřepy, klasická lavička, vole, polohovatelné, jo. Ve spoustě poslanců samozřejmě speciálně prostě ty nakloněný benchy. Je to vlastně šikmej bench hlavou nahoru. Já se zdi hlavou dolů, ale šikmej bench hlavou dolů je ta největší chujovina, ten největší nesmysl, jak vůbec můžeš jet. Ten se absolutně vůbec necvičí, neměl by se cvičit, vole. Nejenom, že ti to způsobí protrakci ramen tak akorát, ale spodní prsta vždycky dostou líp každému. Jo, je spousta lidí, co mi píše, vole, hele, potřebuji dole ty spodní prsa, pošle mi fotku, má takovýhle spodky a nahoře nic, jo. To, že si myslíte, že vám spodní prsa rostou víc, je jenom vaše mylná představa, která absolutně se neslučuje s realitou, jo. Prostě to, že neumíte ani sami sebe zhodnotit, vole, a nevidíte reálně prostě svoje proporce těla, tak v podstatě byste ani neměli cvičit, protože, vole, špatně skončíte. Protože v tom případě je vlastně leze na povrch to, že jste úplný kriplové a nejste schopní prostě absolutně normálního života jako ostatní smrtelníci. Jo, prostě člověk, který, vole, si myslí, že má snadný vhod spodní prsa, by neměl vůbec být zařaditelný ve společnosti, ale měl by být zavřený, vole, v pohnicích za těma mřížema, vůbec by se neměl dostávat mezi lidi, protože je to blázen. Jo, tak, ale horní bench je hodně důležitý cvik, já ho hodně často používám v tréninku, v podstatě se jde stejně jako klasický bench, ale je tam jedna a velká zvláštnost, myslím, že byste to měli všichni pamatovat. Jedná se o změnu úchopu. Klasický bench držíš normálně takhle s palcem. Jo? Bench hlavou nahoru se jde bez palce. Jo? Takže ho držíš takhle, tak jako vy čuráci retardovaný, vole. Držíte klasický, normální, rovný bench. Jo? Takže rovný bench s palcem, bench hlavou nahoru bez palce. Jo, je to kvůli vlastně zapojení právě těch vrchních prsou. Vtip je v tom, že i když jdeš ten normální bench a jedeš to bez palce, ten rovnej, tak tím ten triceps, teda tím ty hodní prsa nezaktivuješ. Funguje to jenom u tohle z toho cviku. Ukážu vám. Jo, jedu to bez palce, ale stejně si držím tu čipu. Nedělám tohle, jako kretén. Nějaký frajírek, který to spadne na držku a zabije ho. Když ty vaši váhy vás asi nezabijou. Držíš to sem, ke kliční kosti. Ne sem na hrubu. Nahoru ke kliční kosti, aby si ještě víc aktivoval ty horní prsa. Jo. Nebo klasický bench s tím, že tam máš akorát jiný ucho a lavičku na koleno. Ještě jedna důležitá věc, nikdy neklopte lavičku moc nahoru. Tohle už je píčovina. Tady už moc zabírají ramena. Jo, zase používej tohle. Říká se tomu hlava a my normálně lidi v tom máme mozek. Pak, že to nemáš, poraď se s někým chytrým. Vole. Jo, prostě tuhle tady už zabírají moc. Přední delty, nefunguje to. Na horní prsa vlastně skoro položený ten úhel. Jo, to znamená, vlastně většinou na těch hlavičkách je to na tom druhém stupni od spoda. Jo, zpravidla. Od toho tečka, požírej křečka.